atomic fire consumed the Earth, those who survived did so in great underground vaults. When they opened, their inhabitants set out across the ruins of the old world to build new societies, establishing villages, forming tribes. As decades passed, what had been the American Southwest united beneath the flag of the new California Republic, dedicated to old world values of democracy and the rule of law. As the Republic grew, so did its needs. Scouts spread east, seeking territory and wealth in the dry and merciless expanse of the Mojave Desert. They returned with tales of a city untouched by the warheads that had scorched the rest of the world, and a great wall spanning the Colorado River. The NCR mobilized its army and sent it east to occupy Hoover Dam and restore it to working condition. But across the Colorado, another society had arisen under a different flag. A vast army of slaves forged from the conquest of 86 tribes, Caesar's Legion. 4 years have passed since the Republic held the dam, just barely, against the Legion's onslaught. The Legion did not retreat. Across the river, it gathers strength. Campfires burn, training drums beat. Through it all, the New Vegas Strip has stayed open for business, under the control of its mysterious overseer, Mr. House, and his army of rehabilitated tribals and police robots. You are a courier, hired by the Mojave Express to deliver a package to the New Vegas Strip. What seemed like a simple delivery job has taken a turn for the worse. You got what you were after, so pay up. You're crying in the rain, Pally. Guess who's waking up over here? Time to cash out. Will you get it over with? Maybe cons kill people without looking them in the face. But I ain't a fink. Dig? You've made your last delivery, kid. Sorry you got twisted up in this scene. From where you're kneeling, must seem like an 18-carat run of bad luck. Truth is, the game was rigged from the start. Takže nazdar lidi, tady Pětný Dý a vítám vás u další úžasné hry jménem Fallout New Vegas a jsem trošku nachcípaný, ale nudím se jako piča a chci si zahrát pořádnou gamesku a chci to pro vás natočit. OK, pustíme se do toho. Mám tady kolektorskou edici, je to edice se spoustě věcma, spoustě, co to je za slovo, se spousty věcma, které byly přidány později do hry. A Fallout New Vegas je pokračování úžasné série Fallout. Je to nástupce třetího dílu a předchůdce čtvrtého dílu, který mě nebavil, který byl opravdu hrozný. Jak jste mohli vidět, jsme kurýr, který veze zásilku. Ano, vezli jsme zásilku. A co se stalo? Někdo nás přepad. A my si teď zadáme jméno své postavy. My jsme... Needy. Jak jinak? OK, teď si vybereme to, jak budeme vypadat. Už je možná chvilku strávíme, ale já už jsem si
jako vždycky u každého z toho Falloutu připravil takovej ten začáteček. Takže počkejte, tak to ne. Ne, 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 ne. Někde tady to bude, někde tady to bude, když jsem měl Hispánce. A měl jsem Hispánce, myslím tohohle toho. To, ne, tohohle toho. Tohle toho Hispánce, ale upravil jsem mu vždycky. Tak, barvu kůže, aby to nebyl až takový Hispánec. OK, dáme další, dáme mu jinou, ne, barvu vlasu necháme, akorát mu pozměníme vousy. Vousy se dáme takovéhle, why not, a barvu vlasů. Máme, vlastně jsem řekl, že nebudeme měnit, jsem ale kokos. A dáme si vlasy tady na... Číro, pankáč, výtržník, ne, tady je vlnka, přehazovačka, cirkulárka. Sakra, jak se to jmenuje? Povaleč? Ne. Pandour, to je ono, pandour. No, pomáda, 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 to je ono, to je ončo, to je ještě lepší, nemyslíte? Já myslím, že jo. Jedeme. Jinak lidi, tak nějak se to se mnou znamá, že mám něco s nosem. Mám prý zánět dutin. Ale jako jsem s ním dokázal natočit i top 5, why not, můžu natočit i Fallout. OK, přejdeme sem. Teď si budeme vybírat naši abilitu. No jo, nemel. Jdeme na to. OK. Můžu si vybrat dva body, takže chci. Bejt. Plaživý rváč, why not. Vnímání si nějak extra vylepšovat jako nebudu. Vytrvalost, boj beze zbraně, zdraví, odolnost. Jo, na zdraví, trošku si přejám do zdraví. Takhle jedno. Obchodování, řečnictví. Tak potřeba na nejvýš. Zatím pro začátek na nejvýš. Takže si vyberem ze síly, dáme si jenom takhle, že budeme bedna, OK. Up. Doufám, že nejde slyšet z mikrofonu klikání mý myši, protože mi klikání je fakt na prd. Charisma, jsem diplomat. Máme inteligence, hbitnost, zbraně, tak. Štěstí holcení zatím vybírat nebudem. Budeme mít ještě hodně možností přidávat se do těchto statů. Posadíme se na gauč. Já jsem budu dělat takový menší test, který je nějak tak. K ničemu, ale why not. Ty řekl pes. Dáme si večeře. Dům. Vyloupit. Noc. Poklad. Bandita. Švýcarský sýr. To je rozumný. Rozumný. Bandita je rozumný. Světlo. Světlo je těžký. Matka. Žal, klepy, záchvat, vzteklo, nádoba na koláčky. Žal. Jsem konfliktní typ. Jsem nekonfliktní typ. Nesouhlasím. Nemusím se spoléhat na podporu ostatních. Souhlasím. Vždycky musím být středem pozornosti. Dále mi souhlasím. Velmi nesouhlasím. Vrhám se do řešení po hlavě. Souhlasím. To je tohleto? Tohleto mně přijde jako... Zajímavé. Vypadá zvláštně. Nicející rána chemická reakce. Máme chemickou reakci. To je tohle. Stydím se říct, jak to vypadá přesně. Muž z vousy. Tak, teď si podíváme, co tam tady dál. Energetické zbraně my nechceme, my chceme do výbušní... Dáme si řečnictví, si necháme. Potom dáme palné zbraně a otevírání zámků.
Nebo obchodování, ne, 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 a chladné zbraně. OK. OK, a tady si vybíráme další vlastně rysy naše, což jsou další hlouposti, které nám třeba přidávají, že při používání palných energetických zbraní střílíš o 20% pomaleji, ale o 20% přesněji a takovéhle hlouposti. Jakou posledního potolují ty? What? Tady co to znamená? Jakou posledního se potolují ty nejbizarnější a nejubožejší elementy, kvůli výdarnému srdce a pokojné povaze. Ne. Prcek, díky malé velikosti získáš posebné obratosti, ne. Stvoření k ničení, plamenomet, ne. Schopný. Nechci získávat zkušenosti o 10% pomaleji při používání střelných energetických zbraní, ne. Ranní ptáče. Tady milá povaha. A tebe rozhodně nikdo doma důchodce nedá, páč tě mládě nikdy neopustí, už nikdy nebudeš se muset bát závislosti na drogách. Jiných účinky potrvají dvakrát déle a po úrovni mužida. Jo no, Lagunova skulina, to je ono. To se nám bude hodit, protože budeme používat drogy k tomu, aby jsme třeba dávali větší damage, nebo aby jsme líp mířili. A to je právě ta dobrá věc, která se nám bude hodit. Protože pokud tady třeba hodně často pijete alkohol, nebo používat nějakou drogu, tak se ní můžete stát závislý a to vám zase dá minusový staty a vy si tu drogu budete muset kupovat, aby vlastně jste potlačili abstinenční příznaky. OK, teď nám dal nějaký věci. Díky za ošetření. Ne, nechci bejt, protože mu bylo to snad nějaký, OK. Uděláme to jednoduše, vím, že nám doktor hodně pomohl, ale my proš, tady proš majkrujem jeho house a poberem všechno. Všechno, co se nám bude hodit. Vezmeme i takovéhle věci, jako je například berle a šrot. Si vezmeme úplně všechno, co se nám může hodit na prodání. Takže i ty berle, vím, že ty berle je teda kravina, jo, brát. Velká kravina, protože my je nějak nevyužijeme. Ale tak, why not? Tohle to je náš inventář. OK. A se tam musíme vybrat nějaký oděv. Teď jsme dostali kombinézu valutu. Jenže já díky těmto svým takzvaným něco. Počkat, pardon, to jsem opravdu chvilku přemýšlel. Já díky svým takzvaným úžasným DLCčkům, tak mám spoustu nových zbraní a začátečnických věcí. Tohle to je co? Tohle to je, jasně, tohle to je kožená zbroj. Kožená zbroj. Mhm. Dává stejnou protek... Co vypadá líp? Tohle to vypadá dobře, no, ale... Jestli já mu tohle, tak zase přijdu o jednu obratnost, což nechci. Já bych to rád hrál trošku malinko na stel, takže si necháme lehkou koženou zbroj. A ten zbytek prodáme. A předválečný klobouk, jak jinak. No, Finchmaker. Ty vole. Frajeris. Pozbíráme teda tady ten všechny jeho odpad. Karton cigaretem prodáme, to je jasný. Cigára, to je dobrota, to si kopí každej v této době. Co teprve v době války a různého chaosu. Nic, tak bedna s municí, tak OK. Z tyho lékárničky taky tady proberem. Nice, tady jeho ložnice. OK. Šachovnice, šachovnice je blbost, to tady brát nebudu vůbec, protože šachovnici již prodáme za jednu tu, a tady karton cigaret a cigarety, ty se budou hodit. Ale je blbost opravdu prodávat, jako brát věci, které prodáváte za jeden. Za jednu zátku, což zátka, to je věc, kterou se tady platí.
Zátka je vlastně platidlo v této hře. To zátka z Nukakoli. Jako dříve byly peníze, tak dneska je tohleto. Ok, tady máme vodu. V této vodě není ani žádná radiace, super. Můžeme se tady léčit právě tím, že budeme takhle pít z vody. Ale v některá ta voda na některých místech bývá zničená radiací. OK, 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 OK. Tak tady je hrnec. Tak, prací prášek, vezmeme to taky. Kvastnice, why not? Talíře, ble. Proč je budu brát? V apokalypse se talíře nepoužívají. To je si žere rukama a rovnou ze země. Co máš tady, brácho? Nic pořádného, koukám. Ty, ale jsi celkem chudej. Na to, že jsi dovolil mě zachránit. Tak, tohleto, OK. Ještě jednou toto prohledám. Tady, super, krevní balíček, hadička, morfium. Poškozený samopal. Nemáme na to opravu, ale jednou se pro něj sem vrátím. Bedna od Sunset Saprily, super, tady máme pití nějaký. Asi nějaká limonáda, celkem dobře na prodávání, koukám. Varnou plotinku si vezmu, co se pro vás za 5, why not. A psací podložku vezmeme taky. Tak. Ale tady je lékařská brašna. Taky prodá za celkem dost. Tohle to taky. Co je tohle to? Moderní lékař, super. Brýle na čtení, why not. OK. Projdeme se ještě teda inventář. Brýle na čtení nám nic nedají, ale why not, můžeme je nosit. Tak. A teď zbraně. Ale tady masivní brokovnici. Kolik do ní mám nábojů? 28, to je hloupost na používat. Pistole ráže M9M, 9mm si dáme na dvojku. Zachovalou pistoli ráže. To ještě nechám. Teď ještě tyhle, kolik má poškození 45. Mám do ní tolik nábojů. A ta pistole má poškození 7 a tahle ta má poškození 15. No tak, budeme teda používat tohle. Prostě vždycky každý otravuje tyhle, když natáčím. Tak. Granátomet není potřeba teď používat. V začátku stejně nebudeme nějak extra fightit. Jdeme ven, jdeme do Good Springs, což je takové malinké městečko, kde jsme se vlastně my ocitli. A opět mě to ozářilo. Pitboy zachytil přerušovaný signál. No neříkej, a další expedice, setkání. Nevadí. A tamhle to je Viktor. Hello, Viktory. Viktor mě vykopal z hrobu. Protože co byly? OK, tohle je vlastně Securiton. To je sekuriták, který vlastně chrání i... Fuj. Který vlastně chrání New Vegas. A New Vegas je někde tamhle pryč. Teď ho ale nevidíme. Co je tady? Moderní lékař, další moderní lékař, super. Pomoc, tak tady si najdeme teda toho moderního lékaře. Jo, v různých by to mohlo být ten časopis. Ne, to bude tady pomoc. Tady, moderní lékař. Vidíte, to nám přidá plus 10 léčení. Je to časopis a přidá nám to vlastně na furt. Takže my se vlastně čtením časopisů učíme. Takže se několikrát vyplatí kupovat. OK. Kunsprinský osadník, to je zbytečný se s ním tady bavit. A já se vás chci zeptat, jakož tato menší, ejž víte co, já se vás ptát vůbec nebudu, co máme do toho, my prostě budeme dělat to, co uznáme za vhodný. Sice budeme asi získávat trošku špatnou karmu, protože tady se rozhodujete i podle věcí, co budete dělat. Zabijete tamhle toho, dostanete špatnou karmu. Kaž mi, co prodáváš. OK, tady tam něco prodává, něco.
To jsou moje věci, jo, to jsou moje věci, to jsou jeho věci. A já budu prodat teda své hlouposti. Tady máš baseballovou rukavici. Tady máš balíček cigaret, vidíte, kolik ten balíček cigaret, měli jsme tam, že cena 40, a on mi to dá 6 zátek. A tak nevadí. Už se s tím asi se s tím trošku dokážu smířit. Finanční výkaz, tady máš fotoaparát, tady máš karton cigaret, tak za 22, to je dobrý, to je furt trošku víc jak poloviční cena. Kladivo ti dám, krevní balíček, kvasnice, leguána na špejli, why not, lékařskou brašnu. Prodám ti jich takhle jenom pár. Morfium. Morfium si necháme. Mrazivý jed. Teď je prodám, to se nepoužívat nebudu. Nezická zbroj domorodce, to ti dám taky. Nůž si vem. Obrněnou kombinézu v autu taky. Oftalmoskop taky. Ortezu taky. Tohle taky. Pivo asi ne. Platinový výměr, ten taky. Ten nějaký bordel akorát. Platit si prostě to necháme, protože nevíme, co nás spouští, všechno bude čekat. Tak, semeno tykve, nějaký semeno, co si vem. Sunset Aprila, to je to pití, to ti dáme. Sušenky taky, varnou plněnku taky, to taky. Vrací kopí ti tady prodávat nebudu. Tu zachovalou taky ne, tu širokou mačetu taky ne, ta si bude opravdu hodit. Špinavou vodu ti dám, protože nechceme radiaci. A čistící prostředek, tady máš. A teď mi ukaž, co máš přesně ty. Co máš ty tak dobrýho, že by mě to mohlo zajímat a co bych mohl používat. Možná nějakou helmu bys si mohl mít, kámo. Kdyby si měl nějakou helmu, byl bych ti za to opravdu vděčný. Takže helma, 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 to by byla věcička. Ale to je pravda, že ty žádnou helmu nemáš. Ale máš tady nějaký ty brnění. Ono je brnění, spíše zbroje by se dalo říct. Kožená zbroj, no, asi nic moc, co. Ale poničená, no, ale tak stejně. Ale ta moje kožená zbroj, ta je dobrá, nebo ne? To je lehká kožená zbroj. A ta je jeho kožená zbroj. To je tak, to si kopíme, protože ji seženeme za hodně dobrou cenu tady od něj teď. A hodili by se mi náboje 10 milimetrů. A kde je kruci nás seženou, on tady asi nemá. Tlumič pro kulovničku, nemám ani kulovničku, kámo. Ale tlumič by si mi na ní hodil, to jo, to ne, že ne, ty vole. No nic, přijmeme to, získáme nějaké ty zátky. OK. Jsem se dál podívat, takže. Kupovali jsme si u něj tu koženou zbroj a my si ji můžeme opravit, ne, nebo snad ne? Čemu nám jsou vůbec ty soupravy na opravu? Ty soupravy na opravu zbraní, aha. To je jedno, takže necháme si chvilku tu koženou zbroj u sebe. Poté, co seženeme další koženou zbroj, tak si to opravíme a budeme si dál lepšit. A tuhle chvilku koženou zbroj ti ještě dám, kámo, jestli ti to nevadí. Nechci nakoupit, chci ti to prodat, brácho. Chci ti to prodat, představ si to. Lehkou kovovou zbroj a dej mi za to zátky. Já ti velice děkuju a přeju ti příjemný den. A víte co? Na zbytek Wood Springs se podíváme v příštím díle. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte ho odebírat, sdílet či dát like. A nebo například podpořit mě odběrem, jestli jsi na kanále nový. S tebou loučím a čau!